Takže právě sledujeme klauna, který podle Jindříška existuje. Přitom neexistuje, to je jenom... No, prej je tamhle v tom lese. A je to úplně... Prej tam je za stromem. Jo, a přitom vůbec neexistuje, když on si myslí, že jo. Přitom ho nikdo nevidí. A tohle všechno dáváme na YouTube, ano. Ano. Ale podívejte se na Tario. Odebírejte Taryho YouTube a dejte mu zvoneček a like na všechny videa. Jo, a jak ne, tak si pro vás přijdeme. Jo a rozbijeme vás držku. A to tam ne. Ale policajtům ne. Ale on to řekne schválně. A víš, kde máš všechny tvoje videa? Ne na TikToku, ale jak máš žlutou, tak tam máš takovou kameru. Já vím, A tam se fotíš a tam máš... Ale já to vím. No kámo, tak zatím ho nevidím. Jo, tamhle je! Ten neviditelný, co? Když tam nic není, no. Tamhle je, že jo? No, ten neviditelný takový, jak tam nic není. Co je? On si dal takhle tričko, utíkal na postel a spadl na hlavu. No vidíme tam z velkého kála. No, obrovskýho, asi 56 metrový. Ty vole. S velkým. Hodně, krásně velký. No, vkopali. normálně už tady zdráháme do Ameriky normálně. Aby nás nechytili. No, Normálně na minibace už no, aspoň nás tam zabije, aspoň už nebudeme na světě. Ale já chci říct. Dívej, to tady Ježíšek si myslí, že existuje Jo, no, prostě, on si myslí, že to existuje. Přitom vůbec takového nic neexistuje, možná tak v Americe nebo někde. Ale tady v Česku vůbec. Že jo, Pepo? Takže jsme se dověděli, že Jindra se prostě bojí a je